Ok, a zajímu dalšího videa, já jsem ASMR hry a dneska to bude let's play z novej ASMR hry. No a sa divíte, že je to tretí, ale ne, je to už iba prvá, protože vlastně já jsem s dvoma už skončil. Takže, protože by vlastně brouk. Ok, nezapojente si na tu 2K, tak jdeme hrát. Ok, se si to zlodějů se nějak prejde, já to už víme. Jsme hluboká, ne. No tak super, jsme iba por. Já že covid, toto je celkem. Jsme decent, tady prejdem, Poč, daj mi penízky, díky. Jdeme tady. Tak. Poč. Toto ještě, ach jo. Ale je to dobrá hra, to musím jako, kamo, musíme se protřez. Tak, no a tam ten už necháme, tak. No tak chod do piče. Toto vím, toto trik. Jsem lich. Dopí! A proč jako si nemůžem dát alkohol jak boháč? Proč jako? Proč jako nemůžem prejít, čak? No, tak jdeme tady. Saving. Jsme decent, to je dobré. Zase cestoto, protože ale... OK, daj penízky. Ale ináč Facebook je lepší než LinkedIn. Já ani nepoznám LinkedIn, já vůbec nevím, co to je za sociální síť, ale určitě nějaká blbostka. Nějak jsme rých, dáme milionárku. Pojď da... jsme milí... A proč nám ten milionár neprešel? Však my jsme měli cesantu bránu, však my jsme byli milionár. To keď byl upgrade, to je tu nějaká větší? Asi jo, no. Tak asi byl update. Trezor, pojď. Tak. LinkedIn. Jsem lich. Ne, já se měl zebrat tamtého debil. Hej! No tak pojď, budeme milionár. No tak nejsme milionár, ale to proč? Ta hra prostě je broken. Ty ale my ty diamanty nějak bereme. Profession. Kalni jsme rovno rých. Daj prachy. Saving. A už se milí ona. Tak ale proč si nemůžem něco napít se? Proč jako se nemůžem ožrat? Pojď, dáš milionárku. Pojď. Do piči, ale to nejde dát milionár, já to vím, to nejde prostě. Pojď, dáme si do Bitcoinu, díky. Do Bitcoinu. Keď si dáte do Bitcoinu, tak máte potom jste bohatý. Proto je do Bitcoinu si uklady velmi dobré. Falitné aj. Doporučuji. Jako my si sice nevkládáme do Bitcoinu, ale bylo by to jako dobré si dát do Bitcoinu. Jakože co to jako kur a je. Gold. Už jsme decent, to je poč milionárek budeme. Furt jsme decent, to je dobré. This year was a spicy one, so yep. Tak jo. Pojď, daj prachy. OK, už jsme decent.
Uzmeri ich. Tady Bitcoin, OK. A už budeme milionár. Yes. Co jsem povedal? Jsme milionár. Tady smoking. Nesmí se jakože fajčit. Tak, bereme všecko, kámo. Yeah. Tak, tady si vezmeme diamonds. Však Facebook je lepší. To každý ví, že Facebook je lepší. Facebook je víc lepší. Každý dobře ví, že Facebook je lepší. Každý to ví. No, pětkrát, ok. Pojď, daj mě na... Co? On to nezebral, ta hra je broken. To už nedáme milionárku, no. Sice, ale... Jsem rých, no. A milionárku jsme nedali. Pojď. Ale to nejde cez ten tých. Jo, díky, aspoň jsem pol. Díky. Jsem decent. Tam byl trezor. Ale ne, tam bylo veľa zlodejů, to by bylo zbytečné aj tak. No, oh Jesus, to co? Vím, že nedáme milionár. Oh, yes! Tak vím. OK. Aspoň, že ta hra nemá zvuky. Teda nějak, hej, teda je broken, čumte, to se, to nějak nejšlo, vypadá, že některé hry nefungují. Špátáte si, že jsem končil dvě série, kvůli tomu, že ryby broken, hej, dnešné hry už nějak padají jakože dole. Dnešné hry už se ani nějako nedarí, no. No, pětkrát. No. Tak. To nemůžem si brát. OK. A jo, a už to budeme měnit. Yes, jsme miliona. Včil co? Tady. OK, včil bacha, tady. A včil tak rychle, tyjo. Tak. No, dáme pětkrát. Tady si vsadíme do Bitcoinu. Boom, trezor. Už jsme decent, takže mega, OK. Zase do Bitcoinu. Tak, aby jsme měli peníze. Jakože vždycky, když tuto hru hrajete, tak chodte si vsádzat do toho Bitcoinu. On vám to dává peněz, například i v čem mi to dalo veľa. Takže to se oplatí Bitcoin. Jsi tady v té hře. No, pětkrát, OK. Tak, tady je trezor. Ale ten necháme tak. Bože, TikTok je hovadina. Díky. Tak.
Co je však? To nejde, čum teda ty lagy? Tara je broken, tara je broken, tara je broken. Dáme si vakci. Jsem rých, jo, jasné, že saving. Tak tohoto debila treba. Díky, že jsi mě spavl milionár. Tak, no tak to nefunguje. Ale víte, že ta hra je broken, takže to vůbec nejde. Víte, však viděj se, že ta hra je broken, takže jo. Takže keď je ta hra broken, tak co už? Čo ten na ty lagy, ta hra je real broken. Já z toho asi sériu robiť nebudem z broken hry. Tak. Čekáme si na reklamy. OK, ja si ešte toto je pre to video mohol stačiť. Keď sa vám toto video ľúbi, nezapojete sa nechať like, odbiesť sa vytajne aj na taj. Odkaz na Facebookovú stránku máte v popisku. A u každého videa si nezapojínajte na sa od kvalitu 2K. Takže čus!